Takže čujte se zase zpátky. Jsem tady zase s Drsňákem a Flashem. Zdar. Já přemýšlím, že bych mohl dělat další patro. Co? No mohl, no. Takže ještě 4 patra. Hele, ale já ten barák rozdělám na 2 půlky, jo. Ne. No právě, že jo, abyste tady mohli ubět tam písíčka. Jo, jedno bude my a jedno. No to je jasný, ale pak to bude větší a delší a takový. Nemohl bych si vypočítat, jak je to vysoký. Ne. Raz, dva, Ty tři. vole. Několik bloků. Jo, aha, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jak se pokládají bloky? Nevím. 10. To jsem tady dělal pec a kovárnu, jo. Jsem zvyklý na Minecraft, že se to dělá pravým. Jo takhle, takže ty si myslíš, že se to dělá pravým? Prosím, říkal jsi co? No asi jo, já budu hujen, no. Já bych řekl, že ano. Hele, Drsňáku, co dá ty čestky jako třeba takhle nahoru? Mám tak, aby to nezabíralo místo. Ne. Já radši nebudu ani dávat čestky, protože s váma mám zkušenosti jako... Hele, mě z toho vyne. Jak vy čorujete pěkně. Co se žral za live to postavit? radši pomlčíme, jo. No to by taky. Hele, mám sem dát hodiny. Ticho. Mám sem dát hodiny. Jeden na běhat. Už jsou tady. Už je 4:15. To je jako fakt nebylo. Ještě, že se ti něco sliboval, co? Ne. Jo. Kdo tady takhle blbě zastavil ty dveře? Ty. Jo, jasně. Tak jo. Hej, a co bychom mohli natáčet z Minecraftu? No nevím, třeba nějaký mapy, adventure nebo něco takového. Adventure? Mohlo by se začít. A to teďka střihnu. Tak tady to Takže jsme zase zpátky. No Flashi, co jsi zase zavinil? Jsem zavinil. Jsi teďka říkal, že jsi něco zavinil. Ne, jsem zabíral. A co si zabíráš? Statue. Jakou? Já mám Angel. A nevím na co je. Já mám cross. Hej, mám ten biome, tak... Zase nějakou dělám židli a stůl. Jo. Protože jinak bys tam nemohli NPCčka nastěhovat. No ty vole! Klidní slovník. Tohle není u tebe doma. To je všude. Ne. This is not valid housing. Jak to? Cože? Nevím, že to je neplatný, prostě jen, že tam nemůže bydlet. Tam nebydlíš. To je jako... To je hezký barák, co bych chtěl. No přesně. Co z těch třech? Co čorky. Já vím, oni potřebujou místo. Ne, nepotřebujou. Kdo potřebuje gusty? Nikdo. Jo, dobrý, už je tady a za chvilku jste někdo zabydlí. Je, ty jsi hodnej na ty lidi. No že já? Hej, ty jsi hodnej na... On řekl hodnej. Ne hovnej. Tak jako dík, ale já tam nemůžu vyskočit. Taky že tam jde vevnitřkem. Nebo ne vevnitřkem, vnitřkem se tam jde. Ještě máme 10 minut. Já se omlouvám, jestli tam, nevím, jestli to vidíte, ale to je natáčecí program, ale jestli jo, tak se omlouvám. Hele, on je tam ten Jack, to je Guid. Se tam nastěhoval Guid. To není kdo. Je, to je Guid. Když dáš escape a tam máš takový baráček vedle těch 2 mečů, tak když na to klikneš, tak tam vidíš, kdo se tam nastěhoval. V té místnosti. A jo, už si. Takže tady nahoře udělám další místnost, jo. OK. Mně stačí malý místnosti. Jsi našel ten vybraný dan.
děláte barák. Jo, a když tak na jediným serveru, co hrajeme, se jmenuje Monstercraft. Takže kdybyste nás viděli jinde, tak to jsou fakey. Já jako nedělej, že si tady bylo opičetánství. A ne, tak jako, já vím, nejsme nějak extra slavní. Mě byste možná viděli na Gamehouse. S1 Gamehouse. Načkej, já vám řeknu IP, jo. S1.gamehouse House, jo, ne to house. 2.444 4. Kolik tam je těch 4? 4? Jo. Dobře. 4x4. Myslíš, že tady to? Ho bude zajímat? Jo. Ne. Já jdu na dříví, protože ho máme jenom 64. Já už nemám žádný dříví. Já mám spoustu. Já nemám žádný dříví. Teďka jsem si udělal ironovou sekírku, takže to bude podle mě dost rychle. Ale ty bloky jsou prostě Zlatý bloky, ty jsou prostě Když by se jednalo, kdo jsou nejhezčí, tak bych volil pro gold. Já spíš pro iron. Petra. Antikrášit. Prej antikrášit. Hej, čum na ty schody. Čum, jak to vezmu. Ježiši. Hej, ty... Proč to tam dal takhle všude? To je hezký. Šíleně. To tam vyvedli. Já se jdu podívat doleva, jo? Jo, tak já si jdu dojíst sušenku. Budete se s tím? Tak já si jdu pro Nanuka, já si jdu dojíst sušenku. Chcete taky? Jo, tak chcete taky. To nejde mi. To máme super. Nikdy neuvidíte. Já tě vidím. Jsi v modrém týmu. A co? A jdeme spolu postavit. Super, niga postavit. Niga, jo. Ani nechci. Tak nějaký citánský jméno. Flash lol. Nebuď syrovej. Prej syrovej. Je syrovej. Já jsem syrovej. No ty jo. Hej, kolik je hodin? Stačí, když koukneš. Píše vám to kolik je? Ne. Já je zničím. A nechám si. Ty jsi buzná. Jsem mi našel drangu, nechytal. Neboj. Neboj, já je sežeru. Ty jo, Pardon, seženu. Seženu nebo seženu? To neřeš. Je to samý. Seženu. Tady je bez jáma nějaký. Kdo to je? To neřeš. Ho, našel Koho jsem. to zajímá, ty vole? Našel jsem iron. Reklama, od která byla. Nějaký OT. Tebe letí do body. Ty každý potřebuje nějakou reklamu, že jo? Já jsem se vás chtěl zeptat. Vy napište, jakou hru chcete, aby jsme hráli. My si stáhneme a zahrajeme. Natočíme let's play. Jo? Vaj, pohodička tam, jo. Tam bude prdel. A velmi větší. Nevím, co to kecám. Já taky ne. Já taky nevím, co kecáš. Nějaký ve škole. Jsem zlé jak popelnice. Jsi debil. Ale fakt ty vole. Se těším, až budu mít grappling hook. Nebo dual hook, nebo tam wing hook. A slyšeli jste mě, jak jsi to říkal? Doktor, šeťal jsme do své kraje. Ty, hele, nejdřív to byl Black Slime,
Potom red slime, ty zase black slime. To byl pinky slime. Ne. Ale to bylo ještě předtím. Ne, než byl, no ale teďka, jak hovořil teďka v 3krát v těch dolech. Ty vole. Baví vás to. Jako terárie. Ne, ale hraní tady pro diváky, vlastně. Jako myslíš natáčení. No, tak když to bereš tak, jo. No tak. Takhle. Jo, baví, co ne. Jinak bych taky nenatáčel. Baví docela, jo? Ne, ty surovci mě nadávají. Jaký surovci? Ne, syrový. Je ti syrový. Proč nemůžu běhat? Protože jsi zaseklý v díře. Já myslím zasraný. Kdo chápe, jaký díře, tak dá komentář, že ví, jaký díře. Sváš prostě komentářem, prosím tě. Já mám rád komentáře. No, ty máš taky díry. Tak to byl fail. Proč nemůžu Prej fail. To byl velký fail, jak já nemám rád díry. Jasně. Jako, jaký díry? Jaký díry? Ale ten Petřino tu máš rád. Hele, Flashy, sklidni, jo. Jo. Jako... Já tě vykážu z hovoru. Ale to nečím. Čemu peníze, koupím bonbony. Ty jo, víš co? Nechceš si rovnou koupit třeba Nanuka? Ne, já mám doma Nanka, ale nemůžu, protože jsem byl nemocný. No tak to je v prdělce. Jo, víš co, jak jsme byli nemocný s Flashem, tak jsme se tady povídali. A vy jste byli na škole. No neboj se, když jsem byl nemocný já, tak jsem si taky s vaším povídal. A nechtějí vědět o čem. Jo. Ani nechci. Ale dobře, stejně bych ti to neřekl. No, tak mi to řekni. O tom, jaký jsi vůl. Ha, našel jsem truhlu. Jestli já se dostanu ještě někdy do těch dolů, tak už chcípnu. Mám další bumerang, shurikeny, ty poušny. Máš normální bumerang, nebo já hej, dáš mi prostě bumerang taky, že už pařil nějakou. Jo, každý mu dám jeden. Ale bez nějakého enchantu, jo, takže. Nezvládla, že budu mít něco než to zvolený chápa. Flashy, měl by si fakt ale sklidnit. Ale nemyslím to tak, jo. Ježi, ty píchátko. Já mám své píchátko rád. Ty máš polárku. Ne, já mám mušketu. Fakt, když jsem dal to. Ne, kecam, já mám kulomet. To jde stuk, jo. Jo, směješ prc. Ale jako ty bys si taky měl sklidnit. Jo, to říkal ten pravej. Asi bych měl jít ven. Možná. A kam? Už máme jenom minutu. Hej, víš co, za kým asi? Za Peťou. Ne, to jsem myslím. Za Viktorem. Jo, tam. To je debil. Jako... Elektrika, myslím. Ten ACC krát ironický. To bylo. Držíš nějakou videofon, co to znamená ironie, když to používáš? Jo, ale teď se to asi použiju. Já jdu točit. Ironie, vím, co to znamená. Opravdu? Ano. Ty nám to řekni. Poděl se s námi o to tajemství. Jasný, ale jen co vynaleznu točku. Vynalezeš točku. Vynalezl jsem oheň. Ty krásu. Já ne. Ty seš klama. Já vím. Hihihihi.